v době, nevím v kterém století, přišlo na to, že na tyto siločáry, teda na něco, že reagují právě ty virgule a ty proutky. Když ten proutkař, prosím vás, jde s tou virgulí, tak jakmile narazí tady na tu siločáru, už před ní, ta virgule reaguje. Pochopitelně, protože tady je velká koncentrace elektronů, tudíž na to reaguje virgule. Znamená to tedy, a to proutkaři sami vědí, protože když si myslí, že hledají vodu, tak všude tam, kde se v podloží nachází voda, musí zákonitě být geostatické pole. Ale ne všude, kde je geostatické pole, musí být v podloží voda. Stačí, aby tam bylo třeba, já nevím, skála a písek, anebo jíl a písek, prostě rozdílná struktura a nemusí tam v žádném případě voda být. Pokud takovéto pole geostatické kdekoliv existuje, těch je spousty, to můžeme najít na každém kroku, tak pro člověka, zvíře, rostliny nejsou žádné komponenty nebo fenomény, které by mohly ohrozit lidský zdraví nebo dokonce smrt. Ta tragédie nastane až tehdy, když našimi výmysly, naší populace, dospějeme k tomu, že do tohoto klidného geostatického pole začnou dopadat, dejme tomu radiomagnetické vlny, jo, které za normálních okolností člověku nemůžou škodit, prosím vás, protože tady člověk figuruje jako pasivní prvek. To znamená, že vy můžete se procházet, já nevím, kilometr nebo já nevím kolik, jakou vzdálenost pod vysílačem. A když někdo přijde s měřičem pole, tak vám dokáže, že tady v tom místě, kde na vás ty paprsky dopadají, nemůže a nesmí tato energie překračovat naši normu, která, jak jste slyšeli, je jedna z nejpřísnějších. Jo? Takže nemůžete se cítit, být poškozený jakýmkoliv vysílačem. Jo? Bezdrátový telefony, to víte, protože ty jsou přeloženy těsně na hlavu, ale to je jiná parketa. Mimo to se můžete před těmito paprsky, teda před těmito vlnami, chránit takzvanou Faradayovou klecí, to znamená, že to můžu odstínit, tohleto, jo. Taky víte, že v některých místech tam se nedostanou tyhle radiomagnetické vlny, třeba jenom plechová střecha, nebo já nevím co, když je to uzemněný. Takže to lze se předtím chránit. Ale v případě, že tyto paprsky dopadají do původního geostatického pole, ta situace se úplně mění, nastává tady zcela nová situace, která se vymyká všem zákonům a mě zaráží, že dodneska na to věda prostě pominula, že nikdo na to nepřišel. Co se tady všechno odehrává? Tady skutečně je dá se říct, ta patogenní složka obrovská a přestože ta virgule zase v těchto původních kolektorech, teda v siločárách, nyní už kolektorech, protože ty siločáry působí jako kolektor se vším všudy. Jako obří polovodič. Se vším všudy. To bychom si mohli i demonstrovat. Takže, kdo se nachází, prosím vás, tady v tomto prostoru, tyto prostory můžou být 5 až 8 kilometrů, můžou mít rozměry, to je prokázáno, je ohrožen speciálně v místech těchto kolektorů, ale i v té bázi. Ta báze může dosahovat takové hodnoty, to bychom si mohli taky demonstrovat, že i ta setrvávání i v samotné bázi může způsobovat různé potíže, nespavost, nervozitu, ztrátu soustředěnosti a tak dále. Ale jestliže se stane to neštěstí a člověk si umístí třeba lůžko nebo pracoviště v tom kolektoru, jak jsme viděli, tak se vystavuje velkému nebezpečí, že dojde k poškození zdraví a také dochází, já si dnes, prosím vás, dovolím tvrdit, že 65% zcela zodpovědně
60% současných všech onemocnění pochází právě z tohoto. Nepůsobí to jenom na člověka, působí to na zvířata, působí to na stromy, to si určitě jednou ukážeme. A můžeme si to ukázat hned tadyhle. Mozek z včera poražený krávy. Zavedeme sondu do toho mozku. Nebo semhle lépe. Tak. Takže teď tam sonda je. Zapneme přístroj, prosím vás, resenometr se nazývá, protože ten už měří tuhle energii v resenech. Tady vidíte, že ten mozek prakticky v tomhle místě se nic neodehrává. A teď pojedeme až tady. Ještě se zkusíme to lepší udělat. Takže tady vidíte rozdíl. Co to znamená? Řekli jsme si, že ty kolektory jsou 60 cm v průměru. Jsou to sloupy nebo zakřivené sloupy, které probíhají, že jo, v přírodě, všude v místnosti. A tady vidíte ten obrovský rozdíl, že jestliže to dobytče nebo jakýkoliv zvíře se nachází v tom kolektoru, jaká energie působí přímo na ten mozek. Nyní bychom si teda jenom v rychlosti teda udělali přehled, co jsme teď před chvílí řekli. Znamená to tedy, tady jsou vybrané prvky, které jsou nesmírně důležitý pro život vůbec každého tvora, každého člověka a tak dále. A to jsou vybraný, je jich daleko více, ale já vás chci jenom upozornit na toto. Například v rezonanční poli se zásadně nemůžou snášet uhlík, sodík, hořčík, síra, fosfor, draslík, vápník. Se stopovými prvky železo, kobalt, měď, zinek, gálium a brom. Tady máte krásný důkaz na této láhvi, já to takhle dám proti, že v rezonančním poli se přestane snášet železo s vápníkem a ta nesnášenlivost je tak strašná, že to železo uniká, byť má daleko větší atomovou váhu, vystupuje nahoru, což je téměř zázrak, by se dalo říct. A to už je molekulárně zpracovaný pro lidský organismus. Tohle, prosím vás. Takže tohle to se odehrává, tahle separace molekulární se odehrává normální v každém organismu. Totež vám můžu předvést tady, co se odehrává na kloubech, když je polyatritis, jestli to kamera dokáže zachytit. Tady vidíte tu erupci, jak vypuzuje ta měď, to jsou molekuly mědi, jak vypuzuje vápník. V rezonančním poli odehrává se ten horor, by se dalo říct, právě v mezibuněčné hmotě. Ne přímo v buňkách. Ale tady máte rezonující prvky, které de facto vibrují tou rezonancí. To nic jiného se nedá říct, že víří. A to víření, co způsobuje? Že nedá šanci normálním buňkám, vyživovacím, ochranným tělískům, nedá šanci, protože ovládají přesně tyhle mezibuněčné prostory, vytváří se tam tlak, takže vápník potom například, nebo draslík, se musí z tohohle kola dostat ven a znamená to, že se vrací do krevního oběhu, vrací se do lymfatických cest, kde potom se ukládají. Proto, když si vezmete polyatritis, chirurgové by mohli potvrdit, co najdou na kloubech. Máme tam reagenční láhev, kde jste přesně viděli, jak probíhá na kloubech usazování vápníku. Usazuje se vápník v aortách, mohl bych dokumentovat operací, kde se odstraňují docela pěkný vápeníkový útvary. Jo? Takže to je celý ten problém, prosím vás. Vypuzování vápníku z mezibuněční hmoty. Tady máte kostní buňky, tam to platí dvakrát, proto už jsem slyšel teď od různých lékařů odvápnění. Nikdo nepátrá potom, co to odvápnění způsobuje. Jo. Sám od sebe ten vápník ty kosti neopouští. A když tak velmi nerad. Jo. A nejhorší na tom je, že ty prvky, které do toho momentu spolupracovaly na tvorbě těchto látek pro nás, tím narušením celého metabolismu
nedávají prostor pro normální zdravý chod, tak, jak jsme na něj zvyklí. To znamená, a to je katastrofa, že vy se můžete sebelíp živit, prosím vás. Můžete jíst zeleninu, já nevím co všechno. Pakliže se nemůžou tyhle látky tady uplatnit, tím, že je to blokováno těmahle rezonujícími prvky, tak de facto je to ještě k horšímu, protože tím víc se intenzivně vypuzují prvky, o kterých jsme si povídali, hořčík, fosfor a tak dále. Navíc je tady jedna závažná, velice závažná věc. Jestli jste si všimli na té tabulce Mendelejově, tak tam právě tyhle ty prvky nemají obsazeny orbity, jo? Elektronově orbity. Tady na té zkumavce jsme si ukázali, že když dojde obsazení těchto hladin, těchto orbitů, elektrony, ztrácí železo valenci, to znamená schopnost s jakýmkoliv dalším prvkem něco vytvářet. Pakliže ztratí železo valenci, vy víte dobře, co následuje. Já jsem si dřív myslel, že modulují ultra gigahertzy, že modulují tyhle pole rezonanční a tím, že vzniká leukemie, protože to způsobuje ohřívání a že dojde k tříštění destiček, teda červených krvinek, i když to je reálný, ale dneska vím, že tomu není tak hlavně tedy, že jestliže železo ztratí valenci a je nepostradatelný k výrobě červených krvinek, musí zákonitě vzniknout co? Leukemie. Totéž, prosím vás, platí pro zinek. Mám pokusy se zinkem. Když ztratí zinek valenci, tak se přestane vytvářet inzulín, protože ten je nezbytný pro výrobu inzulínu. A co následuje? Diabetes. A takto bychom si mohli jmenovat příčiny různých onemocnění, kde se říká, je to chronické, je to dědičné, jo. A ta dědičnost, prosím nás, teď v poslední době se bude množit, protože vy, když budete mít dům, kde jsou tyhle pole, tam vám onemocní babička, po ní další generace, rodiče a pak je řada na vás. S tím se musí, prosím nás, počítat. Musíme všichni dohromady, bez rozdílu, všichni musíme na tom spolupracovat,